lidé České a Slovenské republiky. Vyznání různého, avšak hlavně pro katolíky. Paulína a Jiří samotu zahání, a to vše v božím požehnání. Staníš se, totož uspůsobení, v domu Páně zasvěcenému svatému Josefovi v Janovicích, a to v sobotu na svatého Vojtěcha 23. dubna léta Páně 2016 v 11 hodin. Vám přejeme hodně lásky, porozumění a štěstí. A na to se připijeme. Sice maminka jenom tak symbolicky, pravda, ale trošku může. To dala. Jak to dáme, co? Tak. Pavel, neber to. Pěkně, dobře šahal. Neber to, dej to Ondrovi. Čistě mu. Nedělej vola. Dej mu, Pavlo, dej mu tu lopatku aj. Ale to nemám dělat ty! No co je ten lepší, ježíš? Opačka, se to budu pamatovat. Máš to rodankyni, co? Tak přilož ruku k dílu. Ale nebuď. To by měl nenasledovat. Modná důvodce. A můžeš na podním sedí. Reporter sedí na dole. A ten no, tu to je za reportera. Je to krásná věc, že to robíte společně, ale určité uznání bych měl mít. Hezké s Jeníkem, hezké jmenovky, tak se najděte a usaďte. Děkuji. Osjana, ojevka je maloslavná.
že mu dá za každou mílčičku zlaťočkou hodičku. Že mu dá za každou mílčičku zlaťočkou hodičku. Překrásně zelený, nikdo nedohoní. Tvůj je tak překrásně zelený, nikdo nedohoní. Máš tady 5 žen a tvým úkolem je poznat svou nevěstu, tvoji ženu. Takže žena číslo 1. Podle čeho? Na kotník? No já právě rozhodnu, kde se bude čát. No, šáhej. Vole. Je, že vypadne zvýše. Nemluvte nikdo. Kalučka, pořádně šahej, jak chceš. Jak šaháš svoji ženě na kolena? Jako chirurg, dobře. Tak, žena číslo 2. To by mohlo věnovat, že? Stačí? Tak, žena číslo 3. Čtyři? Ano. Kolik je 8? 5. 8 až 12. Tak a poslední. Tak, a tady? To je číslo 5. Tak, chceš ještě nějakou zopakovat? Chceš opakovačku? Chceš zopakovat ještě jednou, nebo si seznal? Mám výsledek. No. Prosím o ohlášení číslovky. Ona se ztratila. Takže myslím si, že to je dle mých matových zkušeností a dovedností číslo předposlední. Ona ti to našeptala. Začínám na poledu dělat spát. Já mám ten váš dům docela rád. Docela rád. Dám dělovou rádu. Bum, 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 bum. A rozbiju bránu. Můj bude až dům. Strýc bude tím strýčem. Hej, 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 hej. Tak vem jeho klíčem. Je potichu dej. A potichu dej. Potichu dej. Potichu dej. Potichu dej. Muž, som tvoj muž. Oj, koketuje s jiným, dodám do kosti na zásny. Tak dopúšťaš sa viny, právo povedz, čo máš s ním. Nebude to také ľahké, drahá. Ja sa nezbavíš, s tým sa ľuď. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma priveniť ako ľuď.
Když se vrátili, už dávno nehořeli, jenom na usínali, byli spolutili vedle sebe. Nechám se hlavou, všechny věci plavou, jestli všechno jde, tak jako místy v noci spolu hodně na schodech, nechám si projít hlavou, a všechny věci plavou, jestli je všechno jen jde. Ono to děcko je. Prosím nevestu a ženicha. Když jste už teda splnili nějaké úkoly a tady to je poslední takové vyškolení. Poslední praktický úkol. Uvidíte posledně. Odšepření. A vy vzadu, jestli můžu poprosit tady trošku, když... Abychom měli atmosféru. Abychom měli tady atmosféru jako povzbuzení tady pro snahu. Tak, vy vystupovali mezi sebe. Pojďte, má to nějaký důvod, pojďte tady trošku. Také divadýlko. Kolem ženicha. Kolem ženicha je zubama sundat podvazek. Nevěstě. Ale já my sedíme zase dobré, či? Ale dobré město. Takže. Tak, nevěsto. Ženich se teďka přeflukovalo čistit zuby, takže by to mělo být všechno v caku. Připravený? Rádi? Že se nestydíš? To už je samo. 3, 4. A pozbuzujeme všichni. Budeš kuzutárový. Nepomáhaj rukami. Hezky, hezky. Hezky. Pozor, Jiří, takže víc dobře. Otoč se zády, prosím tě. Chytaj. Hoši, chytáme. Pozor. Tady, tady, panaček. Neprocházej. Kam jdeš, počkej, kam jdeš? Pojď sem, stran,
se to chytá. Tak, aby to byla dobrá. Ženichovi, teď prosíme nevestu, aby ukázala svoji zručnost. Tak, ženich si to bude nařídit, aby se nemusela pozvat. Asi takhle nějak. Kdo by stál? Možná. Kde treba chytit? Na dvou? Možná. Takže takhle. Tak. A cílem nevesty je prosoukat vajíčko z jedné nohavice do druhé. Má na výběr vařené nebo syrové. Nebo syrové. Ale bude si losovat z klobouku. Ale ktoré je jeho vajíčko, či čo? To je láska, které vypadne z druhé nohavice. Máme dvě vajíčka, my jsme to věřili. Jedno je vařené a jedno je syrové. Abych mu to tam schválně plastil. Nešetrio. Nemusíš sákou dál, Nešetrio. Že ne? Ne, měla jsem jedno syrové vařené. Skutečně si tam byly obě dvě syrové, jako jo. Počkej, to má dělat ona. Vám nezapomeň, minula středa, už se tam něco takového dělo, nezapomeň na to, šlo ti to. Trénování doma, jako. Zkusím. A zase posloucháme všichni. A má váhu, ne? Počkej, jak ty babi nějak zmínili. Pojďte blíž. Tu je tam. A je to vážu za. Ona to hodí pořád. Zanes to. Počuváš za to vážu. Takhle, jo? Takže odpočítáme všichni společně. 3, 2, 1, Pavla, hotováš se do pití. Hotováš se do pití. Vydám si skupině přátel a kamarádů, naši novou manželů. Máme tady pro nějaké uspůsobení. Tradičně se dává nějaký stromeček, že jo, kde se podepíšete, ale my jsme to chtěli trošku jako zvětší spolučastí teda přátel. Takže já vám rozdám takové určité kartičky. Tady máte úkol. Vysvětlím postupně polopaticky, jo. Jo, dědový nebo tak. Jakmile splníte svůj úkol, který pochopíte okamžitě, jakmile to uvidíte, tak se tam někde na kraji podepíšete, jo. Výsledek by měl být jako nějaký společná památka na dnešní večírek a událost svatební. Dostanete takovýhle papírek, některý je větší, některý menší. Najdeme takové uspůsobení, jako jo, fleků. Jako modrý a červený, jo.
A ty? Podle toho zhruba, snažte se právě, proto jsem to uvedl už teď, protože vím jako, že za chvíli takže se budeme snažit to tam jako dokreslit, no, aby se tak doufám teda poznáme. To bude, jo? No, tak já domaluju červenou, domaluju modrou, jo? Je tam sice méně, jako. Dobré, dobré. A to dáš? To je voda. Toto, ne, to. Co to? A... Druhý. A s ní spoustu dětí mých. Čas mi však, jak tu pěnu zpívá, mládí vzala, teď už mi zpívá. Za světem se dá rolí hrát. Blízko je už věčný ráj, tam tě nečeká moje světlá lady. Pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbím. Tvé oči jsou tak blízko a já ti nabízím volání, poslouchej, volání, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj. Neboj si jít kousek blíž, konečnost to uvidíš, je to jako v pohádkách, si tak vás dívám, určitě dívám, zavři oči neváhej, jenom kousek srdce dej, polož hlavu na mou dlaň, teď už můžu sám, na tebe se dívat, pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbím. Tvé oči jsou tak blízko a já ti nabízím volání, poslouchej, volání, tohle je ráj, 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 tohle je ráj. Pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbím. Tvé oči jsou tak blízko a já ti nabízím volání, poslouchej, volání, tohle je ráj, tohle je ráj, tohle je ráj. Večer. Dámy a pánové, milí kolegové, milí rodinní příslušníci, máme pro vás důležité fakta.
Pavla je těhotná. Jack to tušil. Ale teď... Polštář to není. Je to skutečný fakt. A chci vám říct, společně s mojí ženou, která už se jmenuje Šebestová. Pavla Šebestová! Správně. Tak to řekni. Pavla, Paulína Šebestová. Ty jsi Jirka? A já jsem Jirka. Jiří Šebesta. Jiří Šebesta. Ahoj! Jo! To jsi napsal, nebo? Jiří Šebesta. Strašně dlouho jsem to psal, nicméně, co vám chceme říct? Otázky se valí jako asfalt na cestu. A ty otázky zní, je to holka nebo kluk? Během pár měsíců a znovu. Jako kdyby se těžilo. Je to holka nebo kluk? Chcete to vědět? Nechcete to vědět? Nechceme, ne? A my už jsme z toho Neříkej to! Neříkej to! Já bych rád, kdybych vám mohl povědět informaci s mojí přítelkyní a teď už dokonce ženou. Paní. A to je fakt. Dámy a pánové, rodinní příslušníci. Podržím mikrofon, prosím. Máš solo, obrazový. Udělali jsme strašně krásnou a milou věc. Na poslední návštěvě u paní gynekoložky jsme se domluvili, že s Paulitou se domluvíme na faktu, že poprosíme paní lékařku, která prohlíží paní už mou Šebestovou Paulitu, aby řekla, jestli to je, páč, už v tom 7. měsíci to nepoznat, jestli to je žena nebo muž. No? A my jsme to uchovali do téhle obálky, protože ona to zapsala na papírek. Takže máme informaci! Informaci naše dítěti! Takže, ještě, kdyby to byla holka, tak je to Miriam, na to jsme se shodli. Já? Miriam. Miriam Šebestová! Honza! Ano, správně, Miriam Šebestová. Ano, Jiří Šebesta! A na kluku jsme se ještě neschodli. Ale může to být Bartoloměj, nebo Jenda, nebo Matyáš. Ale pozor! Teď to přijde. Výsledek našeho, jestli to můžu říct, to je pravda. No nevíme, teď to bude v toho báče, teď to vyzná. Výsledek našeho sexuálního snažení má Paulita v této zlaté obálce. Já jsem si, že to mám pod těma šerpama, Paul, prosím, vytáhni to. Takže ještě jednou shrneme to, kdyby to byla dívka, jedná se o Miriam, a kdyby to byl kluk, tak ještě nevíme. Takže Paul, prosím, otevři osudí. Já jsem nesmírně zvědavý, jestli se hodím, tak mě prosím křiste.
Protože já si... Ještě z jiné stránky, já nesmírně si přeju kluka, ty? Takže 2 kluky. Takže paní gynekoložka má tady toho sudí, která nám napsala a Paulika to teď řekne. A co si přejete? Miriam to bude. Vieme sa 100-krát rozísť, 101-krát sa vrátime. Vieme to hodiť za hlavu, zostáva nám jediné. Jedine ty, len ty mi dávaš správny dých. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, v srdci mi naskočí. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí. Best, oh, v zákrutách adrenalín. Best, oh, nám dvom to stále ladí. Jeden z nás vždy sa vráti. Si pre mňa best. Deň má tak málo hodín a tak rýchlo uplynie. Našli sme spolu ostrov, kde platí jediné. Jedine ty mi rozopínaš tajné sny. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, v srdci mi naskočí. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí. Best, oh, v zákrutách adrenalín. Best, oh, nám dvom to stále ladí. Jeden z nás vždy sa vráti. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí. Best, oh, v zákrutách adrenalín. Best, oh, nám dvom to stále ladí. Jeden z nás vždy sa vráti. Si pre mňa best. Len ty ma môžeš trápiť tým, či tú hru vydržím. Koľko chceš výnimiek ti dám a verím zásadám, že všade vždy ma máš a všade ja ťa mám.